Ahoj, my jsme Water Prezír, v současné době pražská cukrárna. Já jsem Dávina. Já jsem Michal. A jsme manželé. Mimo jiné nás už přes 10 let spojuje láska k jídlu. Jídlo pro nás bylo vždycky emoce, zábava, vášeň, vzpomínky na dětství, vůně a nekoneční možnosti kombinací, variant a vývoje. Takže věříme, že touhle prací, kterou jsme si vybrali a který se věnujeme urputně a naplno, dokážeme část těchto emocí přinést i vám. Myslíme si, že v Čechách je sladký trošku opomněný a nedosahuje takového zájmu jako jídlo v restauracích. Pro hodně lidí je sladký prostě hlavně nezdravý, moc tučný, prostě jenom sladký, bojí se, že z toho budou nemocní, nebo že na to snad nakonec i umřou. My chceme být takovýma cukrářskýma průkopníkama a vyšvihnout sladký do popředí zájmu. Taky chceme sladký spojit se sportem, protože sami hrozně rádi sportujeme a víme, že konzumace kalorií se bez pohybu těla prostě neobejde. Před 4 lety jsme se po našich předchozích zkušenostech zcela pokorně rozhodli, že už je čas vykašlat se na naše dosavadní zaměstnání a začít se jídlu věnovat společně, profesionálně a začít se jim živit. Byl to velký risk, protože nás v té době vůbec nikdo neznal. Makali jsme na tom den co den, aby jsme tohleto změnili a aby se nás lidi spojili s tím nejlepším sladkým. Všechny naše zájmy musely jít stranou, protože jsme se prostě rozhodli, že chceme být nejlepší. Což znamená tím žít a dělat to 24 hodin a dělat to prostě naplno. I dneska, když máme chvíli volna, nakonec stejně skončíme u jídla. Cestujeme, jíme, ochutnáváme, poznáváme nové věci, rozvíjíme se, pracujeme na sobě a neustále posouváme svoje vlastní hranice dál a dál. Za ty 4 roky jsme k sobě našli 2 schopní malí lidi, kteří mají podobné vize jako my a naši myšlenku se snaží s náma rozvíjet a posouvat dál. Po celou tu dobu, celý ty 4 roky jste nás každou sobotu mohli potkávat na farmářských trzích. Na většině gastroakcí v Praze. Zároveň jsme pro vás pustili internetový obchod, kde si naše dezerty můžete objednávat a vyzvednout u nás ve kbelí. A taky jsme vyrobili pěknou řádku našich tajemných dortů. Le Mister de Plaisir. Který jsou každý jedinečným originálem. A kterými jsme nejednomu z vás udělali velikou radost. No a letos pro nás nastal čas otevřít pro vás kamenný obchod. Kamenný obchod, kde pro vás budou naše dezerty dostupnější. Kam si budete moci pro sladký přijít častěji? Kde vám budeme moci nabídnout širší sortiment? Kde budou mít naše dezerty větší komfort a celkově si budeme moci dovolit posouvat kvalitu vašich zážitků dál a dál. Nyní jsme ve fázi, kdy s architektkou Lenkou Míkovou a grafickým studiem Nybert pracujeme na vizi takového neobvyklého místa. Tahle naše vize potřebuje ještě 100 000 korun, aby jsme byli brzy schopni otevřít. A proto jsme nahynutí. Podpoříte-li nás? Vytvoříme v centru Prahy neobvyklé, jedinečné, zábavné a výjimečné místo, kde si budete moci dopřát vaše sladké zážitky skoro každý den. A k tomu vám jako odměnu přidáme ochutnávku naší práce. No a ti nejštědřejší z vás se s námi budou moci zapojit do samotného výrobního procesu, kde z naší spolupráce vzejde limitovaný dezert. Limitovaný dezert, který ponese vaše jméno a bude se prodávat celý jeden měsíc. Na naší nedávné cestě v Paříži jsme vám natočili video, jak to baví nás a jak to může bavit i brzy vás. Takže se na něj podívejte a my vám za příspěvky děkujeme.
Děkujeme. Snad jsme to řekli všechno. Jsme to měli napsaný.